Ahoj, já jsem Áďa a jsem studentka dějin evropské kultury. Právě jsem měla přednášku z moderní literatury a teď vás provedu po naší fakultě. Především nabídkou studijních oborů. U nás se studuje aplikovaná etika, teologie, dějiny umění a dějiny evropské kultury, obor, který já studuji. Ten propojuje klasickou historii s dějinami umění, literatury a hudby. Protože je to nejlepší vysoká škola u nás. V klubu akademické obce. Tam máme prostor odpočívat i učit se. A když je hezké počasí, můžeme posedět před fakultou v parku Jaroslava Meda. Jsme součástí kampusu Davice, takže máme na výběr hned z několika mens anebo kavárnu NTK. Je to především místo, kde se můžu realizovat a trávit čas s lidmi, kteří mají stejné zájmy jako já. Maximálně využívejte možnost účastnit se exkurzí a praktických seminářů. Díky nimž se dostanete na běžně nepřístupná místa a vyzkoušíte si věci z praxe. Na Karlovku!